Takže čau, ahoj lidi, já jsem Hex a vítám vás u mého 7. partu na hru Zaklínač. Z minulého dílu jste si mohli všimnout, mimochodem ten díl, ten 6. part, už je na tom, na YouTubíčku, nesekej se. A tak z minulého dílu jste si mohli všimnout, že jsem vlastně měl nějaký potíže, že mi to furt spadávalo do lišty, což se taky může stát, ale furt mi to vyhazovalo chybu, já jsem nevěděl, co to je, až dneska jsem na to přišel, že to byl vlastně action, což vlastně natáčím z toho z actionu, natáčím vlastně teďka videa. V minulém díle asi nebude uprostřed obrazovky to action, protože jsem to měl kreklý, ale jak jsem to měl kreklý, tak mi to furt vyhazovalo tu chybu, takže mám trial verzi a aspoň mi to nebude padat, aspoň se nebudu tolik rozčilovat. No nic, tak se dáme do toho. Já jsem ještě dneska mimo kameru jsem tady plnil úkoly, třeba hru v kosky nebo hledaný. Pak jsem tady udělal tu zakázku těch psů, pak ty podezřely jsem udělal a paměť meče a dojdem si za tou šani, protože já jsem se už poptával toho těch týpků, co to, a teď už mi zbývá jenom šani, protože to vedlo přes hráče. Pardon, mě to teďka třeba spadlo do lišty, ale to nebylo kvůli hře, to bylo kvůli něčemu jinému. Takže půjdeme za tou šani a zeptáme se jí tady na toto, doufám, že už bude pracovat v tom lazaretu. Mimochodem to asi bude povede k tomu, abychom ji naštívili v tom jejím příbytku. Tak už tu budem. Malinko lagy, ty vole. Špitál svatého lebedy. Jinak ale tam se může to takhle zobrazovat ty názvy těch věcí. Jo, tady je šani. Geralte, podařilo se ti utéct z vězení. Tak ne asi ty vole, jsem zaklínač kurva, ne? Něco jsem o tvých dobrodružstvích slyšel. Je to pičovina. Měl jsem s tím trochu práce, vidím, že pracuješ ve špitálu. Válčíme s morem, nemám čas na zahálku. Můžeme si někdy promluvit víc. Mám pronajatý pokoj v severní části města. Stav se po práci. Dobrá, rozumím. Ty kráva. Pospíš si, musím se... Mohu ti nějak pomoct? Tvoje schopnosti tady nevyužijeme. No a? I když nemáme ještě lék na mor, ale znal jsi... Nemysl. Než si ho v Mariboru vzal mor, zjistil, že extrakty z některých rostlin dokáží... Potřebuješ ty rostliny? Ano. Nejlepší by byl herba z Izrael. Obecně se mu říká vlaštovičník. Jenže roste jenom na nedostupných bažinatých místech. V bažině, no. Zkusím pomoct. Každý kvít. Na viděnou. Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. Pečka, to já to nemám, nebo co? Já mám jeden, ty vole. By mě z toho mrdlo. Takže to máme hotový. Paměť meče Brengro, ten z toho obyvatel to. Jo, ještě ten Raymond, vole. Tak za ním půjdu.
To je vlastně hlavní úkol, ten mě posune zase o něco dál. Se mi přibydou, vole, nějaký vedlejšáky, tak se to poseru, vole. Pěkný dům má. Bude nahoře určitě, vole. No jasně. O, on nespí. To je divoucí, ty vole. Ale jsem... Legenda o tobě tě předchází, zaklínače Geralte. Hledám informace. Když ti řeknu, že jsem kdysi pracoval pro advokáty Kodringera a Fena, bude ti to... Ta jména mi nic neříkají, ale předpokládám, že je to dobré doporučení. Jako profesionál pochopitelně chápeš, že informace mají svou cenu. Zaplatím. Poslouchám, bílý vlk. Mám zájem o lidi, kteří nosí nebudu brože. Nebudu se ho vyptávat na nic, co víc nepotřebuju. Než přejdeme k detailům, rád bych věděl, proč tě to zajímá. Nevyřízená záležitost. Aha, něco jako já. Bude tě to stát 100 or... Řekni mi, co víš o še... Salamandrou už se nějakou dobu zabývám. Pár informací... Pokračuj. Salamandru vede Hazar Javed. Zerikánský čaroděj. Mocný protivník. V podstatě mimo můj dosah. Má kontakty i prostředky dostačující na ovlivňování situace ve městě. Viděl jsem ukázku jeho schopností. Co ještě? Pracují ve velkém. Jde o víc než o zlato, možná je ve hře politika. Provádějí genetické experimenty, hodně nebezpečné experimenty. Obyčejní banditi by na něco takového neměli znalosti ani prostředky. Kdo pracuje pro Javeda? Kapitán městské gardy, který jejich činy tutlá. Zkus něco vymáčknout z něj. To je vše. Ještě mám jednu stopu. Městská stráž zadržuje jistou osobu, která má další informace. Stráže? Kde? Ve vězení? Ano. To je naše šance. Najdi způsob, jak toho vězně vyslechnout a zkus zjistit co nejvíc od... Dobře, lidé se mi často rádi... Ne, jeho informace by mohly být důležité, hodně ště... Nevíš. Možná patří mezi vůdce, ačkoliv v tomhle městě stráž chytá většinou malé ryby. Víc zjistíme, až ho vyslechneš. Uvidíme. Ještě něco. Myslím, že tě někdo sleduje. Nějaké návrhy? Počkej tu. Za chvíli překvapíme ty, co chtějí zaskočit nás. No teď vyjde určitě Geralt ven a tam bude magistrát pičusové, vole. No jasný. Zaklínač si dává na čas. Musel jít jinudy. Nevadí. Nejspíš ano. Počítám, že past je nastražena. Zajisté. Starej se teď o své úkoly v kupecké čtvrti. Nechám to v rukou našeho nejlepšího agenta. Mrtky skurvený, vole. Sádlo, to se hodí vždycky. Chlas taky. Co bych já tak... Tak půjdeme do toho vězení. Jo.
Já jestli se nepletu. Už teď je po tobě. Svině jedna, vole. Fistech, to se vždycky hodí droga, víte co. Hej, fledeři. Kurva. Knížku nepotřebuju. Hodí, hele, to se hodí, hele. Oh, nice, cukrá panenka. Tak tu určitě rozhodně seberu. A už pokolního psa nepotřebuju už. Pojď mi, pojď uhni. Ty vole, čokl. Promiň, pejsku. Jo, sebral jsem to. Jdeme do ty šatlavy, pojď. Pojď, Geralte, ty vole, tvůj. To je pičus. Je to pičus, jsi pičus, Geralte? Jsi, no. Ty vole, taková brašnička. Proč máš takovouhle brašničku? Šatlava. Určitě bych tady chtěl bydlet. Šémko. Chtěl bych se na něco zeptat. Ptej se. Víš něco o tom? I kdybych věděl, proč bych ti měl něco říkat. Helepší. Kapitán by mě přerazil. Třeba bych tě mohl nějak přesvědčit. Možná by pomohlo trochu snížku. Jo, možná by pomohlo trochu... Dobrým fistechem nikdy nepo... Pověz mi něco o tom vězni ze Salamandry. Když... psí, já o něm skoro nic nevím. Kde bych ho našel? Můžu ti říct jen tolik, že ho odvezli do Lebedova špitálu. Díky. Pověz mi něco o tom člověku, kterému jste zabavili zaklínačský meč. O Talarovi? Znáš to. Nějak si člověk vydělávat musí. Máme tady takovou dohodu, takže než jsme pustili magistra, bavil kurva. Se Talar na dvoře s Vincentem. Ještě než jsem šel do Stoky, tak se mi zdá, že to nebyla náhoda. Kde bych našel toho Talara? Označím ti to na mapě, ale nezabíjej ho, ano? Máme s ním dohodu. Měl bys to nechat, ano. Asi měl. Ale dnes to rozhodně nebude zaklínači. Tak s Bohem. Svědek. Zase propaříme s Geraltem celou noc. Bude to nice. Čokl. Čmuch. Teďka. Já už se těším, až budu natáčet to Zaklínače dvojku. Až si tam prostě všechno vole to. Jak já hraju s Cheat Engineem, někdo mě za to může odsuzovat, ale... To je takový můj prostě styl. Hrát s Cheat Engineem. Protože když vám něco dojde v akutní situaci a nemáte co jiného dělat, než chcípnout,
tak prostě se vám cheat engine hnedka hodí. Nepřibližuj se k vězni. Hodí do píči. Nepřibližuj se. Chci se těm... něco říká. Kokstein, on... Umřel, běž pryč. V té chodbě se něco Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beran. Zablištivé zlato. Těšíte se na dvojko Zaklínače, ale to musím nejdřív dohrát jedničku Zaklínače do píči, vole. Tak mrdá, že jsem to ještě nedohrál. Všichni tu chcípneme, je to bez... Všichni tu chcípneme, je to bez... Co on dělá teďka? Svědek vězeňský tajemství. Budu zašanit a mě aspoň rozveselit, že tam bude ten bosák, vole, posranej. Ta bába, vole, píčovská. Čukl. Pojď sem, čukle. Pojď sem. Radši o to vypadnu. Z toho si budu, vole, vyrábět psí sádlo Dr. Weiss. Nebo... takovou mrtku, vole. Ou, kurva, vole. Ještě se tady zabiju, vole. Shanindum. O co mu jde? Bydlí tu Šani. Musí uklízet a na vandráky času nemá. Čeká mě. Co pak tě maminka slušnému chování nenaučila? Určitě si teď vyčítá, jaké monstrum se z jejího syna stalo. Ale... ty kráva. The fuck, vole. OP boss, vole. Svině, ještě že pak chcípne, vole. Na rakovinu nebo na co, vole. Vítej, pohodlí si udělej jako doma. No nice, vole, jednou mě tak kráva pustí a po druhý zase ne, vole. Mrtka skoro. Tak tady bydlí Šani. Kdybyste to někdo nevěděli. Geralte, konečně si... Vypadá to tak. Jak se ti podařilo dostat přes tu starou čarodějnici? Mluvíš o té milé staré dámě z přízemí? Nedělej si srandu. Ta stará mi dělá ze života peklo. Staří lidé už jsou takoví. Ale pravda, mám aspoň nízký nájem. A lékařům se jako obyčejně v Temerii platí tolik, že většina z nich už vyrazila za hranice. Ty jsi zůstala. Někdo musel. Někdo musel, aha, tak to jo. Ano? Mám problém.
Ano? Slyšela jsem, že jsi potkala Koena. Potkala, jak to víš? Našel jsem jeho meč. Vím jenom, že zemřel při bitvě pod Brennou, na mém operačním stole. Ty jsi léčila pod Brennou? Ano, léčila. Po boku chirurga Rustyho, nejlepšího lékaře, jakého jsem kdy znala. Znala? Zemřel, když vypukla Katriona, v Mariboru. Byl to sice půlčík, ale operoval jako málo kdo. S ním všechno vypadalo snadné. Seší červený s červeným, žlutý se žlutým, bílý s bílým a bude to dobrý. Nechápeš. Je mi líto, Shani. Neznal jsem ho. Víš něco o tom meči? Ne. Zeptej se trpaslíka Zoltana Čiveje. Nikdo se ve zbraních nevyzná jako on. Ty mrtko, vole, nelehej si, já se tě potřebuji ještě na něco zeptat. Ano? Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Tak seš piča, vole, jsi měl vršukat krávu, vole. Je to... Jdu do prdele, vole, než mě tady zase zastěne ta, vole, stará baba, vole. Kundo, jedna zasraná, vole. Ježišmarja. Tak jdem za Kokstínem. Jak si tady leží ten debil. Konečně se našel někdo smělý, kdo odpověděl na mou výzvu. A on je to sám zaklínač Geralt. Máme na sebe štěstí. Zase bych potřeboval... S čím? Závažná záležitost. Objevil jsem něco, co by se mohlo stát milníkem v dalším rozvoji alchymie a souvisí to také s tvojí profesí. Řekni mi víc. Promiň, zamyslel jsem se. Měl jsi pro mě nějakou práci? Zaklínači! Máš možnost pomoct mi s dokončením mého velkého díla. Na blatech poblíž staré Vizimy je v lese tajemná věž. Tuhle pohádku už jsem slyšel. V horním patře je princezna, ve spodním drak. Díky, nemám zájem. Neskákej mi do řeči, prosím. Podle legendy si věž postavil mocný mák a alchymista. Princezny a draky do toho nepleť. No, hlavně, že žijeme v pohádce, že ano, tak Geralte. Mák už dávno zemřel a na věž se zapomnělo. Moc, která v ní byla uvězněna, se stala neovladatelnou a deformuje okolní stvoření. Jinými slovy, rodí se tam nestvůry. Přesně tak. Chtěl bych to zřídlo prozkoumat, zaklínači, a napsat o něm vědeckou zprávu. Jsem si jist, že bych se tím proslavil. Dostal bych se tajemstvím toho mága, která věž skrývala už stavky let. Věž je bohužel zamčená. Zaplatím ti 1000 orénů, když mě dostaneš v pořádku dovnitř. Pěkná sumička. I když mám dojem, že to bude těžší, než se zdá. Uvidím, co se dá dělat. Kdyby to bylo jednoduché, nenajímal bych si na pomoc zaklínače. Navíc za těžké prachy. Vloupat se do laboratoře mocného mága je poměrně složité. Nejdřív potřebujeme podrobné informace o té věži. A kde je mám vzít? Elfských legendách a pověstech starých rodáků z bažin, ale hlavně ve starých knihách, psané zdroje bývají mnohem spolehlivější. Napadá tě něco konkrétního? No, rozhodně budeme potřebovat tajemství bran od Roncenta Alvaro a starý alchymistický traktát Ein Sopf Aur. O jednom výtisku tajemství bran bych věděl.
patří jakému si trpaslíkovi. Tu druhou knížku napsal nějaký neznámý gnom. Dávno se někde ztratila a sehnat jí bude těžké. Taky mi můžeš pomoct vyzkoušet můj nejnovější vynález. Krystal propojený se zřídly moci a s mojí pracovnou, který umožňuje teleportaci, čili rozložení tvé podstaty na miliardy drobounkých částeček, které pak cestují časoprostorem. Abychom to zjednodušili, mám ho použít u zřídla síly a on mě přenese do tvé laboratoře, správně? Přesně tak. Totiž určitá pravděpodobnost neúspěchu by tu byla, ale ta je zanedbatelná. Jasně. Pojď mi, vole. Kretene, ale jsem se tě nezeptal na to hlavní. Promluvme si o Salamandře. Vypadá to, že jsi ve spojení se Salamandrou. Já? Žartuješ? Proč? To bych taky rád věděl. O co vlastně jde? Určitá fakta naznačují. Jaká fakta? Ten zraněný ze Salamandry se o tobě zmiňoval. Ten člověk? A proč by neměl? Vždyť jsem si ho najal. K čemu ti byl? Pomáhal mi s experimenty. Vůbec jsem nevěděl, že patří k nějaké tajné... Jasně. Destiloval ti tady pátou esenci a drtil na prášek kámen mudrců. Co? Když tak kámen mudrců... A vyřizoval různé záležitosti. Se nedá nadrtit. Riskoval kvůli mě život a tvůj jako? Sarkazmus na tom nic nezmění. Je mi z očí bezcitný mutante. Já ti věřím. Ještě nevím dost, abych se mohl rozhodnout. Dobře, nesmíme ztrát. No, jo, ty vole. A vůbec, vole, ty vedlejšáky na ty mrdám, vole. Bych tady bylo, vole, ještě do půlnoci, vole. Jedu hlavní, vole. Nejď jsem u Raimonda, vole, tak dojdu k Raimondovi, vole, mrdám na to. Jo. Ty vole, k se zpátky. Jo, nahoru. Jo, ten pičo spí, vole. Poslouchám, bílý vlku. Podařilo se mi dostat květ. Co ti řekl? Nebyl čas. Zaútočili na nás lidé Berani. Určitě? To je divné. Beranina by měl být rád, kdyby Salamandra zmizela, pokud se nestalo něco, o čem nevím. Javed ho mohl zastrašit nebo koupit. Musíme to ověřit. Podařilo se ti něco dostat z toho vězně? Stačil říct jenom jedno slovo. Kokstín. To dává smysl. Kokstín je talentovaný alchymista. Mohl by s Javedem pracovat na experimentech. Už jsem se s ním seznámil. Nepřipadal mi jako zločinec. Musíme zkontrolovat všechny stopy. Do práce. Poptám se kontaktu ve městě. Ty sleduj Kokstína. Zkus si získat jeho důvěru, zjistit jeho plány a tajemství. Co bude dál? Trpělivost. Jako při rybaření. Dávám přednost. V tom případě si zkus získat Kokstínovu důvěru. Něco pro něj udělej. Zjisti, co ho zajímá. Můžeš si taky zkusit promluvit s Beraninou, ale dej pozor. Snadno se... Vlastně snadno se naštve. Dokončil svou kosvěku. Poslouchám, bílý vlku. Promluvil jsem si s kapitánem stráží. A výsledek? Připadá mi. To je ale překvapení.
Nenechal ses oblbnout? Mně je těžké oblbnout. Není to Vincent. Fajn. Škrtám ho ze seznamu podezřelých. Ačkoliv musím říct, že nerad. Určitě něco skrývá. Ale to vyřeším později. Co ostatní stopy? Co bude dál? Trpělivo. Da, v tom můžeš... Nice, nová úroveň. Mistr zaklínač. Já teda dojdu za tím beraninou. Rychle. Rychlo, kámo, rychlo. Pojď. To musí být sprint, vole. Ten debil. Proč nesprintuje? Slituj se nade mnou. Tam za tím rohem. Něco se tam pohnulo. Možná další obludy. Aha, určitě, vole. Jseš pěkně vypatlaný. Ty vole, zase nemám, vole. Počkej, ten je vlastně v té hospodě. Ten je v krčmě, kurva! Dobrý kafičko. Och jo, tak dělej. Hej, babča. Kdo to tam jde? Nech mě spát. Utíkejte! O, já tohle to můžu dělat? Ty všivej, smradlavej! Aha, nice! Tak to je poprvé, co? Čas zhebnout! Už jsi mrtvý, jenom o tom ještě nevíš. Utíkejte! Drž piču, bába. Zachraňte mě, lidé dobří.
Mrdám nos. Snad z toho nebude nějaký postih. Že by šel po mně lovec, ale ten tu vlastně není. Kde je tam? Klid, je to jenom zaklínač. Jenom? Geralt, vitaj. Co se stalo? Zamordovali Brika, toho překupníka. Rozbili mu šibu a nasázeli mu do bachora 3 šipek. Mali šipky s hentemi rozprskávacími hlavicami. Havekárská špeciálka. S nima se odváží kšeftovat akorát ty najchamtivější a nejsebavědomější skurvisyni. Kdo ho zabil? Veverky, kurva mať. Teď ho budou ľudia oslavovat, aký bol dobrák, jako pomáhal starým babám do schodu. Cítím to vo vzduchu. Zas se chystá pogrom. Pogrom. Zasranci si seznam nepřátel zrobili a teraz ich likviduju na konsekvence z vysoka seru. Proč zrovna Brick? Jakýsi elf usmrkanec sa předávkoval, tož sam stíju. Na jedné šipke bol vzkaz. Obchodník z bílou smrtí. Predával malým neluďom fistech za reklamné minimálné ceny, kurva jeho mať. Víš sám, ako je to svinstvo návykové. Jen mě překvapuje, že to provedli přímo ve městě. Cítili sa silný, bo sa ako si dostali do zbraní. Někomu v palici preskočilo a začal s nimi handlovat. Já by som řekl, to bol Harrenbrock. Doba je zlá. Tříštivý hrot. Po zásahu se rozdělí na 3 části, takže dobře zasáhne vnitřní orgány. Speciální zboží. Proti ozbrojeným vojákům je ale k ničemu, odrazí ho totiž i to nejlehčí brnění. Používají se ke krutému zabíjení, aby to odstrašilo ostatní. Vím, odkud pochází ty zbraně, co zabili Kolemana. Takovým situacím se musím vyhýbat. Musím zůstat neutrální. Kurva, překupník je mrtvej. Ale my potřebujeme beraninu, tak pohoda. Co chceš? Neviděl jsi někde znamení salamandry? Mnohokrát. Radši mi řekni všecko, co víš. Neříká ti něco jméno Azar? Mám jednu zásadu. Než někomu podříznu krk, dám mu radu. Nikdy mi nevyhrožovat. Musíš trochu zapracovat na svý vizáži. Když to neuděláš ty, udělám to já. Musím si s tebou promluvit o salamandře. 2 lidi mě napadli. Cože? Já je tam poslal, aby přivedli jednoho z nás. No dobře, věřím ti. Nemám žádný důkaz. Díky moc. Ale nemysli si, že se ti budu plazit u nohou. Jestli toho Javeda najdeš, chtěl bych o tom slyšet. Jestli najdeš jeho nebo někoho z jeho lidí, chtěl bych si s nima... Svrbí mě nos. Ach jo. 37 minut, jo. Kde
Už jen tak for fun, prostě zabijím čokly. Jo, půjdu ještě za tím pičusem. Kurva. Slituj se nade. Nemáš. Mám, ale je to budi. Si přečtu, vole. No. No tak pro vás. Pro vás, tak to. Když tak, tak si to můžete stopnout pak na YouTubečku. Tři, dva, jedna, hop. Tři, dva, jedna, hop. Mrtko, vole, na tebe chci kliknout, kurva. Píču. Tak nemůžu? No, už jsem a myslel. Co tě sem přivádí? Potřebuju talenty, vole. No, náš Zoltán, vole. Párkrát už jsem v pokru vyhrál. Tož přijmi gratulace. Už nejsi panic. Teraz už můžeš hrát doopravdy. A povíš mi, kde najdu ty slavné vizimské hráče pokru? Tam, kde najdeš i všechny další nelegální věci. Blízko chlupatého medvěda. Začíná mě to... A nekoukej, jak tele na nový vrata, když s tebou nikdo nebude chtět hrát. Velký zvířata zaujímají jenom ten, co vyhrá aspoň 4 profesionální hry. Až se ti to povede, budu tě vítat u každého stolu. Takže musím porazit 4 profesionály. Pohoda. Pohoda. Co víš o mém stříbrném meči? Co by jsem o tom mohl vědět, já obyčejný trpaslík. Nevykrucuj se. Šani povídala, že znáš zbraně jako málo kdo. No dobrá,
Tož, co pak tu máme? Postříbřená čepel, jádro do železa, dvourušný úchyt, slušná práce, ale ne perfektní. Tady ty runy ani za hovno neznám. Díky. Žádný pro... Zbohem. Runa země, vole. Jebat na to. Tak tenhle úkol už mám hotový konečně. Odnesu Koxinovi ty poznámky, teda poznámky knihy. Kde ten píčos, on bude ve svý laboratoři určitě. Co se té věže týče? Ano? Mám nové informace o té věži. Povídej honem! Vždyť povídám. Než vybudoval tuhle věž, postavil ten mák ještě dvě jiné, které se ale zřítily. Až tahle splnila jeho očekávání. Měl tam příbytek i labor. To jsem věděl. Mák v ní bydlel, dokud nezmizel. Nebo spíš dokud nezemřel. Jeho cílem bylo oživení hmoty. Stavil různé hliněné golemy, kteří mu sice sloužili, ale nejspíš nepředstavovali konečný cíl jeho bádání. To souhlasí s legendami o stvoření strážce věž. A teď to nejlepší. Moc tomu nerozumím, ale dozvěděl jsem se o 10 úhelných kamenech souvisejících s elementy a vlákny osudu, ze kterých se všechno zrodilo. Takže staré grimoáry nelhaly. Sefiroty, to jsem si mohl myslet. A v jedné z těch knih je dokonce návod, jak ty... Musíme najít všech 10 sefirotů. Jeden z nich už shodou okolností mám. Čokmach, kámen moudrosti, můj největší poklad. Takže já mám najít těch zbývat... Ano, poblíž věže by měl být kruh starých kamenných obelisků. Musíš najít všech 10 sefirotů a umístit je na obelisky. Už jsme blízko. Bude to průlom. Vyvrátím teorie těch zkostnatělých profesorů z Oxenfurtu. Zničím je. Rozdrtím. Ovládej se, Coxtine. Než se dáme do ničení a drcení, musíme najít ty zatracené šutry. A já nemám tušení, kde by mohly být. V knihách jsou v nejlepším případě mlhavé informace. Omlouvám se. Nechal jsem se unést. Mohl bys mi ukázat ty knížky? Prohlédnu je a sepíšu ti poznámky. Tu máš. Tak, prosím. Kolik už mám sefirotu? Raz, dva, tři, čtyři. No nic, asi to u toho Raimonda stopnu, až se s ním promluvím. A zase příště. O, Talar si vyšel na... Mor na tebe. Tak to jde do píči. Talar si vyšel na procházku. Už nespí. Starosti, žádné radosti. Oče, kdybych ho teďka tady viděl, toho Talara, a šel a předběh by ho, šel bych k němu domů, tak by tam určitě zase spal.
Díky, Geralte. Zachránil jsi mi krk. Věděli, že jsem jim na stopě. Co se stalo? Salamandra. Už jsem byl jenom krůček od vyřešení záhady Bílý vlku. Jediný krůček. Klid, Raimonde. Už jsi v bezpečí. Ani náhodou. Sledují mě dnem i nocí. Musíme Salamandru zmást. Co budeme dělat? Připravím falešnou stopu. Ty vyslechni nové podezřelé. Koho? Vezmi si tyhle poznámky. Jsou v nich nejdůležitější stopy a podezřelí. A co ty? Jdou mi po krku. Musím se schovat. Odvedu jejich pozornost. Ty se budeš muset postarat o vyšetřování. Posílá. Co se děje? Přijímá nějakou novou informaci. Díky. No to už vlastně... Vivaldi, Leewarden, Vincent, Talar, Beranina, Coxteen. No to už je vlastně ten hazard, žalé, protože se koukněte, jak mi teďka úplně... Jebe teďka úplně ten můj talisman, vole. A víte, jak se změnil kobereček, tam nemá mapu. Tohle i nahoře je určitě nějaký upgrade. Asi. Ale tak upgrade tady asi nebude. Vítej. Neuvěříš, co se stalo. Povíde. Ne tak rychle, pamatuj na jména. Kolik ti dluží? 200. Nejsem prorok Lebeda, abych vyžil z kořínků a pramenité vody, a moji informátoři také ne. Mám. Výborně. Po útoku na špitál vězně převezli jinam. To není dobré. Jistě, především proto, že víc z něj nedostaneme. Včera v noci odešel na pravdu boží. Jak? Pravda, nebyl zrovna ve skvělém stavu, takže to nikoho nepřekvapilo, ale já mám pocit, že by mu někdo s odchodem pomohl. Přesně. Ty se znáš se Šani, že? Požádej ji, ať provede pitvu a zkusí zjistit příčinu smrti. Mě taky sleduj. To je moje práce. Měj. No vlastně teďka, kdybych šel... Tylko kdybych šel na zbytok do té krypty, tak tam bude Raimondovo tělo. Anonymní zločin, to jestli mám už 400, ty zbyl ještě 6. No. Takže... To nedává smysl. Tady... Půjdu ven. Hra se mi uloží. Automaticky je neděle, bude půl pátý. Já musím končit, takže se tady s Klášterem čtvrti ve Vizimě s váma loučím. Doufám, že příští víkend zase budu natáčet. A bych to všechno stihnul, abych mohl už třetí kapitolu, pak čtvrtou v Bahnicích a ta třetí bude rychlá. Druhá je jako dlouhá, třetí bude rychlá. No nic, tak jestli se vám teda video líbilo, tak určitě mi hoďte palec nahoru. Jestli mě chcete nadále sledovat, tak určitě mi dejte odběr, abyste byli informováni o dalších videích. Ale budou asi vycházet vždycky. Jenom pokusím se udělat vždycky dvě videa za víkend a uploadnout je. Možná to druhý někdy nestihnu, ale za to se nezlobte, prosím vás. A takže mi hoďte třeba odběr, jestli mě chcete sledovat i nadále. A nebo jestli máte něco, nějakou námitku nebo nějaký dotaz, tak mi ho určitě napište dolů pod video do komentářů. A u příštího videa se teda na vás těším a mějte se krásně a hrajte Zaklínače. Čau. We'll be right back.
včera v noci odešel na pravdu boží.